Dobrý večer. Nedávno po vystoupení za mnou přišel kluk s holkou, byl jim kolem 20, takže věkově jsme si byli hodně blízcí. A řekli mě, jestli s nima nechci jít vedle na diskotéku, že je pátek a že tam hrajou oldies. Říkám, hej, vy jako posloucháte oldies, jo, jako 60, 70, Beatles, Abba, Smokey. Hele, teď oni na mě čuměli, jak kdyby mě vůbec nerozuměli. A pak říkali, ne, oldies, 90. Říkám, počkejte, jak oldies, 90? 90 jsou moje mládí, že jo, kde vás oldies? Když to, že jsem asi oldies, si o mě myslí už i můj mobil, jestli teda to, co nosíme v kapsách, se ještě dneska dá nazývat mobilem. Někdy mám pocit, že už to za mě i přemýšlí, myslí dopředu. Nedávno jsem nějaký holce, s kterou jsem moderoval ples, nebo který jsem moderoval ples, jakoby pak děkoval po SMS, že to bylo super. Na závěr jsem jí chtěl před tou maturitou povzbudit, tak jsem jim tam napsal, a jak jsem tě sledoval, neboj, budeš nejlepší maturantka. Telefon měl pocit, že to je moc oldies. Odeslal, neboj, jak jsem si tě tak prohlížel, budeš nejlepší masturbantka. A to pak druhý den ředitel mě vysvětloval, že s jejich studentkou fakt nechci nic mít. Jak jsem tam tak seděl, tak jsem zjistil, že jednou už jsem ředitelně byl. Hele, to byla třetí třída, to byly 80. A to tam teda kromě ředitele mě seděla ještě moje máma. A máma holčičky, který jsem prý ubližoval. A oni nebyli schopní pochopit, že to bylo přesně naopak, že jsem jí miloval. Hele, znáte takový to pořekadlo, co se škádívá, to se rádo mívá. Tak přesně to jsem na ní aplikoval. Si jsem kolem ní chodil o přestávkách, drkal jsem do ní, aby si mě všimla, ona si mě nevšímala, říkám, asi škádli málo, tak si mi začal tahat za vlasy, pořád si mě nevšímala, tak si mi začal kopat do břicha. A toho už si teda všimli jí rodiče, jo, a to tam pak vysvětloval. Jinak když se ještě vrátím k té hudbě, vemte si, hudba v 90. letech a dneska pořád jedno a to samý. Pořád se zpívá o lásce, akorát to rozdíl v tom jak, že jo. V 90. letech, když byla písnička o lásce, tak to bylo samý I love you, I love you. Dneska, když se zpívá o lásce, tak je to I fuck you, no always I love you, chci tě milovat navždy. I fuck you every time, you bitch. Ale ještě k těm 90. letům, já jsem v té době byl na vojně. Pánové, přiznejte se, kdo z vás byl na vojně? Ruku nahoru. Oh, hovno, tobě to tak věřím, dej to dolů. Takže sem se, holky, dívejte, tady stojí opravdový chlap. Hele, mě odvedli někam do lesa, nevěřili byste bez veřejného osvětlení, jaká je v noci tma. Abych se vyhnul tadyhle těm službám, tak jsem se dobrovolně přihlásil, že budu každý den chodit do vedlejší vesnice 3 kilometry na poštu. Nejhorší rozhodnutí v mém životě. Jsem zjistil hnedka první den, když jsem se chystal, že mě přišel můj starý, že jo, a říká, hej, draku! Když jste na vojně, tak jste draci, že jo? Což třeba znamená, že jsme museli usínat na břiše, aby jsme si nepolámali křídla. Se smějete, já takhle usínám do dneška, ty vole, jo. Mě i do rakvy budou muset šoupnout po břiše, jinak to tam rozflákám. Takže pán ke mně přišel a říká, hej, draku, dneska mi přijde dopis od mý starý. Já vyklepaný říkám, jasný, hele, jakmile přijde, hnedka tě ho donesu. A on, ne, ty mi nerozumíš. Dneska mi přijde dopis od mý starý. Říkám, že nechápu, ať je to vysvětlí, hele, na vojně není nic zadarmo, mě to vysvětlení stálo 100 dřepů, 100 kliků. Abych se pak dozvěděl, že když ten dopis nepřijde, no tak ho, kurva, napíšu. Mám asi musí být jasný, jak jsem se cítil na vojně, když každý jde na poště, místo toho, abych psal domů, jak se těším, až mě pustí na víkend. Tak jsem psal svýmu starýmu, jak se těším, až ho pustí na víkend. A já ho budu moc hnedka ve dveřích vykouřit. Ještě horší pak bylo, že za mnou chodil můj starý a říkal mi, hej, draku, ty píšeš líp než moje stará, vole. Ale pokud by vás zajímalo, kdy jsem se cítil úplně nejhůř, tak to bylo shodou okolností taky na vojně. To za mnou jednou takhle přišel můj starý a říká, hej, draku, o víkendu mi přijede stará. Naštěstí přijela, díky.